tak on šel až za tebou. Ten vítěz šel po tobě? O jedno po mně. Tak jsem ho viděla, je to on. Sedm, osm a půl, sedm, sedm. Bravo! Osm, sedm, osm, osm. Šest, šest a půl. Jsem zvědavá, že časem začínala, ale teda všechno značila na ten postrední. Tak to nebylo, že? Jsem to nemali, že? Právě na očka a tím potom člověk se nějak stavěl. No právě, no. A tohle teď bylo super. Jo, bylo. Tak jsem se postavila. Fakt to šlo, když byla pozorní. Možná kvůli tomu, ale tento svět je takhle. Bravo! Osm a půl, devět, osm a půl, sedm a půl. Tam je taky. Ale on proto zvedl ten pekátor.
úplně hrát. To nemáš označené vlastně ale i vývol výchoz, to je jedno. Z nejvící diskuzí to, že stačí to trošičku zabít. Ne, tam je to, že je to To si myslím, že hodně hodnotí, že ten pes takhle z toho šiku do doktorovna zadat. Spustu se to udělat. Dělal jsem jeden psa, který to bude. A zjistila jsem zase prostě od nás takové, my vidíš, že už spoustu obratu data, takže zastavím, se stane na stavu, a prostě se to není náče, a jak se to na stavu, tak to není náče. Já žabrici. Některé body jako nevím, co přistavují, ale některým přitovat, že na prostě fungovala. A tím potom si myslím, že asi i ti, které nevím, tak je tam něco, co prostě bude od nás na nic dělat. Asi se člověk už tak jako k tomu přizpůsobil, že to na tomhle myslím, že nevím, co čas nějaký svůj. Body za odkládačky 7,5, 7,5, tak ne, 7, 4x7. Sedm, sedm, sedm a půl, osm. Škoda.
5.5, 6.5, 6.5, 6.5. To byl pešek. Osm, osm a půl, osm a půl, osm.